Ona doslova umí chodit po souši. Právě jsem zjistil, že existuje druh ryby, který si během milionů let vyvinul schopnost přežít mimo vodu. Říká se jí lezec a já ji chci chovat jako mazlíčka. A zajel do PetSmartu, abych si ji koupil. Dobrý den, prodáváte tu lesce? Lezce? Ukázalo se, že jedinou možností je tahle pochybná stránka, kde jeden stojí pouhých $24. Prostě ho koupím, že nezbývá než počkat. Než mi za týden dorazí hodící ryba, musím jí vytvořit domov s vodní i souzenou část. Tohle je to 150 litrové terárium a takhle ti hodím z toho spousta, protože chci lescově vytvořit vysněný domov plný vychytávek, včetně parkourové dráhy, na ní musím zda ryba za $24 opravdu našel regulátor, kterým jsem snížil tlak a vodopád pak fungoval docela dobře. Vodopád byl teď hotovej, ale tohle je teprve začátek. Pro chodící rybu mám šílené plány, třeba parkourovou dráhu na hraní. Nejdřív ale musím dokončit základ terária a proměnit ho v krásné jezero. K tomu jsem si pořídil spoustu různých věcí, jako třeba dřevo, které jsem přilepil na kameny. Je tu funkční vodopád a rostliny. Je čas přidat chodící rybu, kvůli které se na video díváme. Dorazil, takže víte, co přijde. Je čas na lesce. Jdu pro balík. V téhle krabici je chodící ryba. Tak ji otevřeme. Vypadni odsud. Lezec se už nějakou dobu aklimatizuje, takže ho můžu rovnou vypustit do nového domova. Po vypuštění začal proplouvat celou vodní část a tenhle prcek to opravdu uměl. Pane bože, on se prostě prochází po souši. Dám lescovi různé druhy potravy, včetně živého hmyzu a zjistím, co mu chutná nejvíc. Tak mu postavím parkourovou dráhu. Pokud ji překoná, dostane neomezenou zásobu své oblíbené potravy. Tahle kráčející ryba se bude jmenovat Franklin. Každopádně pojďme Franklina nakrmit, abychom viděli, co mu z tohohle chutná nejvíc. Postavím Franklinovi parkourovou dráhu a otestuju, jak dobře skáče. Začnu tímhle plastem a rychle vytvořím malé sloupky, na které bude ryba skákat. Lezec musí přeskákat po 3 sloupcích. Pokud se dostane na poslední, dostane neomezeně much, své oblíbené potravy. A já si myslím, že tohle pro dnešní videjko bylo všechno.